250 je z těch bojek, plavete na oranžovou. Trouhelník a spát. Voda 2,6 stupně Celsia, vzduch něco kolem 5 stupňů. Pro mnohé důvod pořádně se zachumlat do zimního oblečení. Pro několik desítek lidí u Mosteckého jezera Matilda ideální podmínky pro setkání otužilců. V neděli se tam takto setkali hromadně poprvé a nešlo jen o fanoušky ledové vody z Mostecka. Cílem této akce je, abychom se vlastně že ho poznali a hlavně teda, že ho, aby my Mostecký jsme mohli ukázat, jak máme krásný teda, že ho, teritoria, včetně jezera Matildy a jezera Most. A naopak, abychom my teda, že ho, se seznámili s ostatními partami otužileckými. Dorazili plavci ze Žatce, Kladna, ale i Prahy či Brna. Mezi přítomnými byl Mostečan Vladimír Klájo. Ve svých 67 letech má za sebou už neuvěřitelných 123 maratonů. Mezi otužilce se počítá druhým rokem. Voda má něco přes 2 stupně, je to hodně nebo málo na vás? No, málo. Jako takhle, jako je studená, no. Je náročnější uběhnout maraton nebo se ponořit do té studené vody? Uběhnout maraton. Na Mosteckou Matildu přijel i Marek Švejda, dálkový plavec, který se chystá ve štafetě pokořit kanál La Manche. Tomáš psal, že tady se koná nějaká akce, takže jsem spolu příjemný s užitečným a vytáhl jsem rodinku se psem a uvidíme aspoň Mostecko a já si zaplavu. No. Moře mezi Francií a Velkou Británií bude překonávat pravděpodobně v červnu. Proti lednové Matildě bude mít ale o dost přívětivější teplotu, asi 15 stupňů Celsia. Otužilci se na Mostecké Matildě scházejí 3x v týdnu. Nynější velké setkání má být počátkem pravidelných srazů. Věříme tomu, navážeme přátelství a vznikne teda tradice. Skutečná tradice.